Den 816. Dnes existuje spousta aktualizací ze směru Bachmut. Nejzajímavější aktualizace pocházejí ze severního křídla Časifjar. Tam Ukrajinci odrazili čelní ruské útoky na město a přinutili Rusy změnit přístup ve snaze jej dobít. V posledních dvou týdnech byl tento úsek stabilní s minimální akcí Rusů, kteří se rozhodli zastavit všechny útoky s krátkou operační pauzou. To bylo provedeno za účelem přemístění a akumulace sil pro útoky na sever od města směrem od Bohdanivky a na jih od Ivanivské. Toto rozhodnutí padlo poté, co Ukrajinci rozmístili elitní jednotku speciálních operací Kraken do městské části Kanál, kde došlo k většině ruských útoků. Bojovníci Kraken zveřejnili video z Časivjar krátce po svém nasazení do oblasti. Na videu můžeme vidět podmínky, kterým čelí Kraken a další jednotky v části Kanál. Ruské bombardování bylo neustále a tak se Kraken a další vojáci přemístili kolem města v obrněných vozidlech na jim přidělená palebná postavení. Jednotky, které se pohybovaly pěšky, si musí dávat pozor na údery ruského dělostřelectva a dronů, takže musí běžet rychle v malých skupinách, aby nebyly zasaženy. V dobách těžkého leteckého bombardování a dělostřeleckého ostřelování se suterény obytných budov používají jako úkryty pro vojáky, aby přečkali, dokud nebude konec. Můžeme také vidět bojovníka Kraken střílejícího z ramení protitankové zbraně AT4 z pozice ve výškové budově. AT4 má účinný dostřel 300 metrů, což znamená, že se Rusům během jejich útoků daří přiblížit k ukrajinským pozicím. Ukrajinští dělostřelci a operátoři dronů zároveň poskytují palebnou podporu silám v části kanál a potlačují zjištěné koncentrace ruského dělostřelectva a vojsk. Na videích zveřejněných 43. dělostřeleckou brigádou můžeme vidět výsledky použití protibateriového děla německé výroby Panzerbritz 2000 proti třem ruským dělům D20, D30 a nedostatkovému těžkému minometu Tulipán. Mohli jsme také vidět zničení termobarického systému TOS. Jedná se o nejnebezpečnější ruský dělostřelecký systém a je velmi vzácný, takže je pro Ukrajince cílem s vysokou prioritou. Jak jsme již řekli v předchozích zprávách, Rusům se nepodařilo zaútočit na přední část města v rezidenční čtvrti kanál, takže se snažili zničit mosty přes kanál. V důsledku těchto operací se Rusům podařilo zničit dva přechody, jeden ve městě a jeden na severu. To však způsobilo pouze krátkodobý nedostatek těžké techniky, protože Ukrajinci mosty rychle opravili. Přes průplav je navíc mnoho malých provizorních mostů pro pěchotu, takže ukrajinské pozemní jednotky nemají problém s posilováním jednotek ve východní části kanálu. Po zničení mostů přes kanál a měsících těžkého bombardování zahájili rusové silný útok na část kanál v naději na průlom a převzetí výškové oblasti. Útočnou skupinu šesti bojových vozidel pěchoty BMD však rychle odhalili operátoři dronů pluku Kraken. Drony korigovaly palbu dělostřeleckých operátorů M777 z dělostřeleckého oddílu Kraken, která vyřadila dva ze šesti BMD na silnici do Časifjar. Když byla zničena třetina útočné skupiny, do města vstoupili pouze čtyři BMD naložené pěchotou a snažili se vyložit pěchotu směrem k výškovým budovám. Jedno BMD bylo zničeno přesnou střelou dělostřeleckého oddílu Kraken, která zabila všechny uvnitř a zanechala hořící vrak. Následně byl další BMD poškozen a zneškodněn přesnou dělostřeleckou palabou operátorů dělostřelectva Kraken, což vedlo k tomu, že ji posádka opustila. Pouze dvěma BMD se podařilo dostat na přední pozice, ale jeden z nich byl opět zničen přesnou dělestřeleckou střelou, takže se vrátil pouze jeden ze šesti BMD. Několik vysednuvších pěšáků se pokusilo zaujmout pozice ve výškových budovách, ale byli rychle zacíleni a zničeni. Výsledkem bylo, že oddíl speciálních jednotek Kraken úspěšně zastavil jakékoliv ruské pokusy zřídit oporu v části kanál. Rusové si uvědomili, že je nemožné vytlačit krakenské síly z části kanál nebo jej odříznout od zásobování údery na mosty. Po dvou týdnech provozní pauzy proto vymysleli nový plán. Rusové se zaměřili na severní a jižní okraje města, aby obklíčili část kanál překročením kanálu a přesunuli boj do západní části města. V zásadě by tak rusové mohli postoupit hluboko do Časivjar, aniž by dobyli problematickou vysokopodlažní čtvrt kanál. Takové boční útoky do západní části města by také hrozily odříznutím této části, takže by Ukrajinci byli nuceni se z něj stáhnout. Dva směry bočních útoků jsou směřovány do částí kanálu Siversky Doněc, které jdou pod zemi potrubím, takže rusové by kanál ani nemuseli překračovat. K nejintenzivnějším střetům došlo na jižním křídle, kde rusové měli vybudované pozice, ze kterých by rozšiřovali své předmostí. Tam začaly rusové údery na ukrajinské pozice termobarickými dělostřeleckými systémy TOS, které nejenže způsobují vážné škody, ale také vysávají dýchatelný vzduch z oblasti dopadu. Kvůli ruské převaze v palebné síle a intenzitě pozemních útoků se Ukrajinci museli stáhnout do výhodnějších pozic. Rusové tak získali kontrolu nad dvoukilometrovým úsekem průplavu, včetně úseku s podzemním potrubím. Z těchto pozic by mohli začít útočit na druhou stranu kanálu a ohrožovat západní část města. Rusové zatím zahajovali jen malé průzkumné operace přes kanál, protože čekali, až se ke kanálu dostane i útočná skupina na severním křídle. Na severním křídle je situace pro Ukrajince mnohem stabilnější. Rusové se snaží dobít vesnici Kalinivka, aby se dostali do části podzemního kanálu pro plánované operace bočního útoku v této oblasti. Ze směru od Bohdanivky zahájili rusové další útoky na Kalinivku, ale protože byly v nížině, všechny útoky byly odraženy. Ukrajinci využili ruské slabosti způsobené ztrátami při útoku a zahájili sérii úspěšných protiútoků na Bohdanivku. Ukrajinští bojovníci z 24. mechanizované brigády zveřejnili bojové záběry, ukazující jejich protiútok. Na videu můžeme vidět, že se několik Rusů po neúspěšných útocích vrátilo na své pozice a několik z nich zůstalo vystrašených a schovaných ve svých zemljankách. Ukrajinští bojovníci použili palbu z ručních zbraní a granáty, aby vyčistili zemljanky od potlačených ruských bojovníků. Během čistících operací se ukrajinským bojovníkům dokonce podařilo zničit několik skrýší z municí v zemlenkách a současně zabít další ruské jednotky. Na konci jejich úklidových operací se jediný ruský voják vzdal, pravděpodobně proto, že nikdo jiný nepřežil. V důsledku úspěšného protiútoku se Ukrajincům opět podařilo vstoupit do jižní části Bohdanivky. To je pro Ukrajince dobré, protože Rusové nyní budou muset bojovat o znovu získání ztracených pozic, aby mohli znovu zaútočit na Kalinivku. Bez toho nebudou schopni vytvořit předmostí pro další útoky na severní křídlo. Aby rusové zabránili Ukrajincům překlenout svá předmostí z části kanál, postupovali z malého lesa a zaujali několik pozic v obytných čtvrtích domů. Rusové také zahájili sérii menších útoků na přední část města s želvým tankem a dvěma bojovými vozidly pěchoty, která vysadila pěchotu z pozic před výškovými budovami. Výšková budova s výhledem na ruské pozice v oblasti byla tak těžce poškozena bombardováním do té míry, že se stala méně udržitelnou pro obranu, což umožnilo ruským útočným skupinám vystoupit a zaujmout pozice před ní. Na dalších videích jsme mohli vidět ukrajinský tank střílející na ruské pozice v části kanál, což potvrzuje, že tam rusové zřídili pozice. Celkově se díky bojovníkům pluku Kraken podařilo Ukrajincům odrazit desítky ruských útoků ve směru na Časifjar a zcela změnit průběh bitvy o Časifjar. V důsledku toho museli rusové změnit své plány a zaměřit se na boční útoky kolem města. To vedlo pouze k podobné situaci, kdy rusové čelili dobře opevněným ukrajinským pozicím ve výhodné vyvýšené oblasti Kalinivka a zastavili své útoky.